Podbořanech proběhly tradiční dvoudenní slavnosti, ty se opět nesly v duchu dobré nálady a pestrého kulturního programu, v kterém se představila řada umělců, ale i několik místních souborů. Tak samozřejmě my startujeme už 20, možná 30 let, už si to ani přesně nepamatuju, léto podbořanskými letními slavnostmi a vzhledem k tomu, že dneska pršelo jenom chvilku a svítí sluníčko, tak si myslím, že už to je ten začátek správného léta. Tak program je tady určitě nabitý, nebo byl nabitý. Pátek patřil rockovým kapelám, zahrála tady kapela Anacona Benda, Pumpa, samozřejmě místní Full Time a na konci ještě z Teplic přijela kapela Hlahol. Sobota patřila muzice všelijaké, přišli se na své starší slychovkou, ale zahrála tady kapela Premiér, zazpomínal jsem si i na hity, jako byl Hrobař, anebo tady zahráli potom kapely pro mladší publikum, jako je Poetika, anebo Jakub Děkat Band. Krom programu se v centru Podbořan usídlila i řada atrakcí, a to v podobě různých kolotočů a houpaček. Nastupovat bude bodiště. To jsme dokonce i zařídili, že pro první stupně našich základních škol a mateřské školky a dětskou skupinu Chůvička jsme domluvili na dnešní dopoledne ty atrakce, které tady jsou zdarma, takže si je mohli užít zdarma. Tento den si zde neužívali pouze děti, ale samozřejmě i dospělí. Podíváme na ty lidi, jak tady korzují, jak se baví, jak to na vás působí. Tak já jsem vždycky rád, že si naše slavnosti návštěvníky najdou. Ono vzhledem k současné finanční situaci mnoha obcí je těžké něco takového zorganizovat, navíc v tom formátu dvoudenních open air slavností bez vybírání vstupného, ale nám se to zase povedlo a ta množství návštěvníků svědčí o tom, že to asi nebude špatně. Jak bylo řečeno, v sobotu se na pódiu předvedlo i několik místních souborů, a to včetně místní základní umělecké školy. Hodně lidí také přijde, aby viděli ty své blízké, je to tak? Přesně tak, ten program je různorodý, sestavovalo ho samozřejmě místní agentura a myslím si, že se určitě povedl. Tradičně je součástí slavnosti i turnaj v plážovém volejbale. I letos tomu nebylo jinak. Tak paní Čepková, tady vlastně máme turnaj ve volejbale, který vyvíjí, jde všechno podle plánu. Ano, všechno podle plánu. Včera turnaj mixu smíšených dvojic 11. Dohráli jsme někdy 9 večer, dneska turnaj mužských dvojic a všechno běží jak má, je to fajn. Jak je těžký to organizovat? Tak díky sponzorům, především městu Podbořany, Kaolínu, Lubany a ostatním, kteří nám věnují ceny, je to fajn, že můžeme tady na náměstí tuhle akci už po, mám pocit, 20. asi 4. organizovat, tak se sponzorama to jde, je to super. Kterou část slavností si také nejvíce užívá podbořanský starosta. A jinak já se těším na to, že si zítra, až budou ty slavnosti v té druhé polovině, je taky trochu užiju, protože úděl lidí, kteří to organizují, je ten, že si slavnosti nikdy neužijete a vždycky to maximálně klapne někdy v sobotu v noci. Závěrem tedy ještě jen dodat, že slavnosti v Podbořanech opět dostály tomu, co se od nich očekávalo. Tím byla dobrá nálada a pestrý kulturní program, což určitě ocenili návštěvníci z celého regionu, kteří si tuto akci opět nenechali ujít.